Jednou z letních posil, které v minulosti chomutovský dres už oblékli, je útočník Jan Stránský, který je zároveň jediným hráčem, jenž nastoupil za chomutovský A tým na starém i novém stadionu. Honzo, vítám tě u nás ve studiu. Dobrý den. Jaké to je jezdit kolem místa, kde si odehrál několik zápasů v minulosti a teď je tam prázdno? No zrovna včera jsme jeli kolem se spoluhráčem, tak jsem koukal, že tam je akorát planina a zarostlý trávou. Tak jsem vzpomínal, no, kde jsem chodil na obědy a kde jsem odehrál pár zápasů, ať už playoff, anebo v základní části. Už jsi stihl navštívit některá z těch míst, která jsi teď zmiňoval? Tak já teď do centra úplně moc nezavítám, jelikož bydlím tady za novou arenou, takže se pohybuji jenom tady a například jenom na nákupy chodím do Kauflandu, ale to si myslím, že v minulosti tam ještě v té době nebyl. Ale zrovna jsem vyprávěl spoluhráči, že u toho kruhového objezdu tam byl Vietnamec, kam jsem občas chodil na obědy, protože já mám tu vietnamskou kuchyni rád. Co hokejové vzpomínky na Chomutov? Tak byly to mý první roky vlastně v extralize v Plzni. Potom, co jsme vypadli, tak jsem začal dojíždět sem, kde jsme, myslím si, odehráli slušný playoff, ale to finále nevyšlo, kdy jsme proti Ústí prohráli 4-0 na zápasy, tak to byl takový trošku smutný konec, i když si myslím, že to mužstvo jsme měli silný a ta šance bojovat o tu extraligu byla. Ty si potom už v extralize, když se Chomutovu povedlo postoupit, zažil Piráty jako soupeře. Jak jsi je vnímal? Tak jako s protihráče s nějakýma jsem se setkal v jiných klubech, ale spíš publikum, vím, že tady zaznělo z chorea i moje jméno, ať už negativně nebo pozitivně, takže nějaký ty útržky z té minulosti byly. A Chomutov jako soupeř, ty jsi ho zažil v Plzni i v Liberci? Tak víc vzpomínek mám z Liberce, kdy vlastně jsme proti vám hráli, nebo proti Chomutovu hráli v té sezóně, kdy jsme s Libercem získali titul. Bylo to čtvrtfinále, to playoff se celkem i mně podařilo bodově a byla to super série pro nás vlastně jak ve čtvrtfinále, tak semifinále jsme ty zápasy hráli 4-0. A jsem chodil plný zimák, atmosféra byla velmi dobrá a nám se tady hrálo dobře. Tak doufám, že teď to budu prožívat jako domácí hráč. V čem tkvělo z tvého pohledu to liberecké kouzlo proti Chomutovu? Protože vlastně v playoff jste Chomutov porazili 6x za sebou, až pak přišla první porážka vlastně v té sezóně po tom, co jste vyhráli titul v semifinále. Čím to bylo, že se vám na Chomutov takhle dlouho dařilo bez porážky? Tak tam šlo spíš o to, jak to bylo nalosovaný, že jsme se setkali 6x nebo 8x za ty 2 roky. To jako těžko to nějak jinak hodnotit, ale prostě to tak vyšlo a my jsme sem jezdili, myslím si, že rádi. Ono se hodně mluví o tom, že Liberec pozvednul Filip Pešán. Z tvého pohledu, čím to je, že si to všechno takhle posedalo, nebo v čem je to jeho kouzlo, když to řeknu takhle? Tak na prvním místě si myslím, že tam je velmi dobrá spolupráce mezi majitelem a právě trenérem, kdy majitel otevřel, nebo nechal volné ruce trenérovi, aby tam zavedl nebo vedl, ať už od žáků přes juniory i dorostence až po Ačko a první ligu, kdy on má pod sebou Filip i Benátky. Bylo vidět, že sadil vlastně dobrou kartu na něj, vyplal si ho asi už několik let předtím, než dostal funkci hlavního trenéra. A ta karta panu Sirovátkovi vyšla a myslím si, že ta organizace v současné době funguje na velmi vysoké úrovni. A nevypadá to, že by to mělo nějaký krátkodobý nějakou krátkodobou funkčnost. Myslím si, že to bude pokračovat i do budoucna hodně dlouho. Nevím, jak to bude vypadat potom, jestli třeba Filip do budoucna odejde. Jsou takové špekulace, že ať už NHL nebo KHL, že o něj je velký zájem. Myslím si, že to pravda je a že dlouho tady už se zdržovat nebude, ale uvidíme,
jak ta organizace bude fungovat po tom, co odejde. No. Jestli se to částečně nějak rozpadne, anebo jestli dokáže sehnat za sebe kvalitní náhradu. Na mě to zvenku trošku působilo, že občas strhával záměrně pozornost na sebe. Jak jste to vnímali vy jako hráči, kteří pod ním nastupovali? Já zase nejsem ten hráč, co sleduje úplně média, čte noviny, protože hodně věcí jsou vymyšlené nebo převrácené, ať už v rozhovorech nebo v jiných věcech. Takže já to úplně moc nečtu a nedávám na to takový pozor, spíš si dělám svůj obrázek, ať už v komunikaci mezi čtyřma očima nebo mezi více. A jo, jsou různý spekulace o tom, jaký je, není. Já jsem Filipa zažil 3 roky, kdy jsem v Liberci fungoval. Ke mně ten přístup tam byl velmi dobrý. Jo, ta poslední sezona, když jsem tam končil, tak to úplně nebylo, řeknu, 100%, ale já jsem rád, že jsem v té organizaci mohl působit i 3 roky a mám plno zážitků a zkušeností z toho, kdybych v hokeji působil do budoucna, tak jak by to asi mělo vypadat, protože si myslím, že ta organizace od začátku od těch nejmladších funguje na velmi vysoký úrovni. Co nakonec rozhodlo, že jsi zvolil po odchodu z Liberce Piráty? Tak pan Růžička mi volal vlastně hned v prvních dnech po tom, co jsme vypadli ve čtvrtfinále s Hradcem a trenéra znám od té doby, co jsem byl ve Slávii, takže pod ním jsem působil 2 sezony, měli jsme spolu meeting a na něm jsme si řekli všechny okolnosti, co on by ode mě očekával a co vlastně, jaký požadavky bych měl já. Nebylo to hned o podpisu smlouvy, ale ještě jsme spolu komunikovali po telefonu a bylo to takový přímočarý a myslím, doufám, že jsem zvolil správně. Co tady od tebe trenér očekává, jestli můžeš prozradit nebo naznačit? Tak je to trošku jiná role, než jsem působil teď těch mých 9 sezon v extralize, kdy jsem spíš byl na té 4. někdy 3. lajně. A hrál jsem spíš takovýho, řeknu, teď nevím, jak to přesně mám nazvat, ale je to trošku odlišný od té současné pozice, kdy asi se podívám do přesilovky. Takže to jsou takové situace, do kterých pro mě nový. A doufám, že to chytnu za pačesy a budu užitečný hráč pro Chomutov. Byl třeba i tohle ten jazyček na vahách, že se zase posuneš, jak jsi teď říkal, z toho třetího útoku na tu přesilovku? Byl to pro mě jak bod číslo 1, takový stěžejný sloup, kdy vím, co mám od sebe asi očekávat a vím, jaký jsem typ hráče, ale samozřejmě každý hráč chce hrát přesilovky z útočníků. A samozřejmě jsem to chtěl vždycky i já, bohužel se to zatím nedělo a teď ta šance je. Tudíž byl to jeden z hlavních stěžejních bodů, pro který jsem pak vlastně podepisoval smlouvu. Když vidím tvůj plnovous, jak dlouho už ho máš? No, začalo to vlastně playoff v loňské sezóně a od té doby to tak nějak držím. No. Přijám se jenom po stranách, ale vepředu to nechám růst. Takže nebyla to žádná sázka, ani žádnej, řeknu, vzor, ale prostě jsem to nechal bejt a zatím ještě držím. Ještě mi to nevadí v těch horkách. Kolik času musíš věnovat péči o takovýhle bujnej porost? To já právě žádnou péči nemám, ani se o to extra nestarám, jenom lehce přistřihávám, ale to je třeba 1 za 10 dní. Máš třeba v hlavě myšlenku, že přijde den, kdy to sundáš, nebo teď to vůbec neřešíš? Spíš to neřeším. Tak jenom co, já děkuji za příjemné povídání a přeju tě, ať se ti tady u nás v tom to vydaří. Děkuji.